Dobrý den, já jsem Honza Šafařík a tohle je tak nějak polorecenze na Glock 43X, který nám přiletěl na prodejnu jako komis po 150 nábojích za úplně směšných 13 500, takže když už se nám to dostalo do ruky, tak tahle krátká recenze. Co je obrovskou výhodou u Glock 43X je rozhodně délka ručky, ale zejména právě garance od Glocku na počet výstřelů, respektive kde Glock říká, my si za touhle pistolí stojíme a víme, že skutečně funguje. Na rozdíl od spousty dalších právě subkompaktů, kdy všechno se zmenšuje, všechno se stenčuje, materiály se ubírají a tak podobně, tak Glock říká, my jasně garantujeme minimálně 15 000 výstřelů tady z téhle zbraně. Takže to je pro mě super ukazatel toho, že do toho můžu vletět. A je pravda, že nevidím žádnou menší spolehlivost u Glocka 43 nebo 43X vůči plnotučným Glockům. Takže zdá se, že je to skutečně povedená pistole, co se týče spolehlivosti. V čem je to rozhodně ještě povedená pistole, tak je právě, jak jsem nastínil, tady ta ručka, ta je vlastně téměř stejného rozměru, co se týče délky, jako 19 Glock. Takže já mám 1,82 m a tu ručku chytním právě úplně perfektně, mi sedí do ruky a když nabijím, tak se necvaknu si kůži tady do zásobníku a tak podobně. A takže ten úchop je skutečně super na subkompakt pistoli. A co je tady obrovská devíza ještě právě na nošení, je tloušťka samotné zbraně, kdy je to dramaticky tenčí než plnotučný Glock. Tohle je 17 Glock, takže takhle to, když to takhle postavím vedle sebe. A stejně tak, kdybyste chtěli pistoli na nošení nějak menší, tak potom máte možnost 26 Glocka, ale 26 má tenhle takový jako téměř, takový obrys, ale má stejnou tloušťku. Takže není to o nic moc dramaticky pohodlnější na nošení. Ta 43, pokud hledáte pistoli, se kterou se dá ještě tak nějak pohodlně střílet a dá se efektivně nosit a má zásobník na 10 nábojů, což je taky super, tak 43X je rozhodně jasná volba. Ženským to sedí do ruky, já jsem tam ty 43, ty menší právě, a i pro ženské to bývá menší, než by to mohlo být. Ta 43X je úplně jak se hvězdy se prostě střetly a přišla 43X, která má tak nějak jako všechno, všeho akorát. Rozdíl mezi 43 a 43X je právě v délce rukojeti. A to právě, když s ní například někdo přijde na kurz pistole 350-400 nábojů během jednoho dne a velmi zřídka, jakmile přijdou ze 43 s tou klasickou kratší, velmi zřídka dokončí tady tenhle kurz, který má 350 nebo 400 nábojů, protože se jim tam nevlezou ruce, mají podcvakanou kůži takhle ze spod, a nebo už potom takhle jdou s rukou až nahoru a závěr jim rozřízne ruce tady kolem palce. A protože právě se tam nemůžou nijak složit. Takhle když jsem v obýváku a jenom si to zkouším, tak to vlastně všechno funguje, ale jakmile už potom tasím a snažím se střílet, řešit závady, střílet jednou rukou a tak podobně, tak to tam vyjde tak jako nešťastně. A ta 43X má dostatek prostoru, abych tam dal takhle ruku a je to vlastně plnohodnotný úchop pistole a žádné takové problémy tam nejsou během kurzů. Takže 43X je rozhodně varianta, kterou se vydat. A já mám 1,82 m, jak jsem říkal, drží se mi to velmi dobře. Co se týče střelby, zbraně obecně, drtivá většina zbraní dneska jsou přesnější, než vy nebo já dokážeme střílet. Takže střílel jsem tady s tím X-kem a 10-15 metrů se rozhodně dá do černého, do klasického pistolového trče, se rozhodně dá nějakou rychlejší střelbou tam pouštět. Takže střelecky je to zcela dostatečný na obranou střelbu, do 15 i 20 metrů se s tím dají dávat docela solidně přesný zásahy. Ta hlaveň je krátká, takže je to, co to je. A nicméně na to, co to je, si to vede velmi dobře. Pokud máte nějaký subkompaktní pistole, tak budu rád, když mi napíšete do komentářů, jak jste s nima spokojení, kolik s nima vlastně nastřílíte, jestli jste s nima prošli nějakým kurzem 300, 400, 500 nábojů během jednoho dne a jak vám to vyhovovalo. Pokud máte přímo takhle Glocka 43 nebo 43X nebo jiného Glocka a porovnáváte též mezi tady těmihle typy, a tak též budu rád, když mi do komentářů napíšete, na co jste vlastně přišli.
Děkuji za pozornost a v případě, že vás tohle video zaujalo a chcete víc informací o třeba prodeji téhle samotné zbraně nebo jiných zbraní, případně kurzy a střelnice, pronájem střelnice, tak to najdete v infoboxu pod videem. Budu se na vás těšit. Děkuji.